to bylo nějaký, ten nakupující, nějaký zákazník toho supermarketu, ten výběh. Tebe jsem taky nezapomněl. Chtěl chytnout. Co to je? Mana... Mana Lektvar. Mana Potion. Lektvar Mana. Já jsem ráda, že jsem to mohl zvládnout. Já jsem ti objednal tvůj oblíbený pokrm. Shamsteak. Jez předtím, než se stane studeným. Jez, než tě to vystydne. Skvělé, já umírám hlady. Takže zjistil jsi něco o tom? Zjistil jsi něco o tom, co se ti stalo? Ani ne. Nejvíce ze všeho já objevuji Kyla, jeho přátelé a jeho nepřátelé. A co Dan? Viděl jsi ho? Dan je mrtvý. Jsme byli spolu, když on byl zabitý, já bych měl být mrtvý taky. OK, ale ty stále nemáš žádnou potuchu, proč jsi zmizel. Stále nemáš ponětí, představu, proč jsi zmizel. Já ti to nemůžu říct pro tuto chvíli. You seem so strange since you came back. It's as if you are not the same Kyle I used to know. Ty se zdáš tak zvláštní od té doby, co jsi přišel zpátky, od té doby, co se vrátil. Jako bys nebyl ten stejný Kyle, kterého jsem znal a kterého jsem
kterou jsem byla zvyklá znát a kterého jsem znával. Jako bys nebyl ten samý Kyle, kterého jsem znával a kterého jsem znala. I'm not the same man, Telis. Já nejsem ten samý muž, Telis. Já nejsem ten stejný muž, Telis. Everything will get back to normal. All I need is a little time. Všechno se vrátí zpátky do normálu, k normálu. Vše, co já potřebuji, je trocha času. Já nejsem ten samý muž, Telis. So, what happened about the murders? Tak, co se stalo ohledně těch vražd? The case was classified, confidential. Ten případ byl označený tajný, důvěrný, tajný prostě. The folder has been erased from my terminal. Ta složka byla vymazána, ten soubor. Ta složka. Jaký soubor? Soubor je file. Soubor file. Soubor počítačů. Spis, složka. Prostě ta složka. Složka byla vymazána z mého terminálu. I think I become suspect number one. Já myslím, že jsem se stal podezřelým číslo jedna. Ten případ byl označen, byl klasifikován tajným. Vypadá to, že tam jsou lidi, kteří nechtějí, aby jsi věděl, co se stalo tu noc tvého zmizení. Víš, já si skutečně myslím, že musíš začít znova úplně od začátku s tím vyšetřováním, na kterým jsi pracoval s Denem předtím, než jsi zmizel. Máš pravdu, já budu pokračovat tom vyšetřování. Buď opatrný, Kyle, ty můžeš již vědět příliš moc, příliš mnoho. Já nechci ztratit tebe znova. Buď opatrný, Kyle, ty už můžeš vědět příliš hodně. Já o tebe nechci přijít zase, o tebe nechci přijít znovu. Tě nechci ztratit zase. Telis, já mám něco důležitého na řeknutí ti, já nejsem... Agente Kyle 669. Ozvěte se. Agent Kyle 669 zde. Co je? There's a hold up going on in the supermarket in your sector. 8 armed robbers have been reported. They may be hostages. Go immediately to 816 Sylvia Street. Reinforcements are on the way. Over. Tam je vyloupení, přepadení. Hold up. Přepadnout, vyloupit banku se zbraní. Hold up. Přepadnout, vyloupit v závorce banku a podobně se zbraní. Tam je přepadení, vyloupení, dějící se, probíhající v tom supermarketu ve vašem sektoru. 8 ozbrojených lupičů bylo hlášeno. Tam můžou být rukojmí. Běžte okamžitě do 816 Zodir z ulice. Posily jsou na cestě. Konec. Promiň, Telis, já musím jít. Tam je přepadení, vyloupení v progresu, v postupu, probíhající. Tady, vem si tenhle talisman, ty jsi mi ho dal předtím, než jsi zmizel. Ty jsi řekl, že mě bude chránit, že mě ochrání. Nyní ty můžeš potřebovat toho. Nyní ty bys mohl potřebovat. Díky. Na viděnou později. Zkusím odejít bez toho talismanu. I think I forgot something. Já myslím, že jsem zapomněl něco. No jo, nemůžu odejít bez toho talismanu. Musím to napřed nějak vyšetřit a pak teprve s ní promluvit. Takže napřed... Tak se jí zeptám na ty démony, jestli o nich neví, neslyšela. Nebo jestli nevěří na démony.
na přestávku trochu.